I v letošním roce se v sále Filharmonie Hradec Králové sešli sportovci, trenéři a příznivci královéhradeckého sportu u příležitosti vyhlášení ankety Nejúspěšnější sportovec roku. Tentokrát je za vynikající výsledky, kterých dosáhli sportovci v průběhu roku 2016. Ocenění získali jednotlivci, kolektivy, handicapovaní i trenéři. Prvenství v kategorii jednotlivci získal 30-letý závodník judo klubu Hradec Králové Pavel Petřikov, který se v uplynulém roce blýskl ve své váhové kategorii do 60 kg, především vítězstvím v silně obsazeném podniku světového poháru v Praze a 9. místem na olympijských hrách v brazilském Rio de Janeiro. Stejnou příčku obsadil také na mistrovství Evropy v ruské Kazani. To, že judo na vrcholové úrovni je pořádná dřina, nám závodník potvrdil i tím, že trénuje téměř každý den v týdnu. Kolektivem roku 2016 se stali fotbalisté FC Hradec Králové. Na slavnostním galavečeru byly samozřejmě vyhodnoceny i další kategorie.